Dobrý den, dneska to bude historie kostela svatého Mořice v Kroměříži. Gotický kostel svatého Mořice v Kroměříži založil ve druhé polovině 13. století olomoucký biskup Bruno ze Schambergu. Interiéry nechal renesančně upravit biskup Pavlovský. Barokní pohřební kapli Panny Marie nechal postavit kardinál Schwarzenberg a regotizaci kostela zasloužil Maximilián Comerau-Bakst. Do roku 1942 měl kostel 5 zvonů. Bohužel byly zvony sundány, ale naštěstí byly po válce zvony vráceny, až na největší zvon Josef. Přesto má Kroměříž originální nahrávky jednotlivých zvonu z roku 1940 Kroměříži. Takže já si myslím, že tom jako jsem rád, že zrovna původní kroměřížské zvony byly natočeny a že aspoň se dochovaly kroměřížské zvony z kostela svatého Mořice. Sice ty malé, ale je otázka, jestli se dochová ten největší zvon Josef. Jako je možný, že ten zvon je v Hamburku, nebo jestli ten zvon vlastně byl rozstaven, to se neví. Jo, neví to ani pan farář, neví to nikdo z Kroměříže. Někdo zase říká tam ten názor, někdo říká zase jiný. No, lidi prostě. Tak to by bylo pro toto video všecko. Já se s vámi loučím zatím. Ahoj, pěkný den přeji všem.